Děkuji. Je tady pan Odvárka? Je, tak můžeme začít. Dámy a pánové, naším prvním hostem je David Koller. David Koller, známý představitel Lucie, bubeník, skladatel. A taky občas se občas ozve s politikou. Většinou jako vy. Máme velmi podobně nebo blízko ten základní názorový proud, takže se většinou shodneme. A ta deska se jmenuje Československo. Mm-hmm. A proč? Co tak nám to připadalo, že je to trošku o lásce, i když jsme vlastně to tak nekoncipovali s Mrkou a Abelovou, která mi pomáhala ze zásadní části těch textů. Uh-huh. A je to, jako ona je z Bratislavy. Ona je z Bratislavy. A já jsem z Prahy, tak jsme si říkali, že by to mohlo být Československo, ale taky to mohlo být udělané v Mikulově. V Mikulově. No uh-huh. Tam vy taky sídlíte, že jo, částečně. Je. Nebo máte tam studio, že jo? Jo, ano. A je to tam dobrý? Tak je to tam takový trochu nebezpečný, protože jsou tam, vlastně je to takový trošku Maňána model tam. Jo, až zítra, jo? No, zítra možná, jako, když ale nebudu pít až do rána, jako. Teď je nějaký problém, že byl nějaký propagační klip na Jižní Moravu. A já vůbec nevím, proč dělají propagační klipy na Jižní Moravu. Jako, aby Češi jezdili na Moravu, nebo já jsem to nepochopil, a on se nějak lidem nelíbí, nebo co, tak v tom byste se možná mohl angažovat, jako, nebo zapojit. No, já bych řekl, každý moj tam nejezdí. Jo? Hmm. No ne, tak vy jste tam pracovně, nebo jste tam jenom tak? Ne, no, tak když tak se máte studio, tak já jsem tam udělal takový rodinný domek a vlastně a k tomu studio, a tak tam pracuju a vlastně se tam nějak sunem i s rodinou a s dětma. A no tak proč byste neradil, aby se tam někdo odstěhoval? No, aby nás tam nebylo moc. No tohle, no, tak to jsem si myslel. No a tady je taky, o tom jsem už čet někde, ta galerka, ta písnička, že má politický text a hned vždycky pak na webu, co si o tom textu myslíte a co si nemyslíte. To je takový pro mě vždycky výraz toho venkovanství českého, že ty média si na to lehnou a čnou se tím zaobírat. Taky to nechápu, no, tam je spousta jiných písniček, no. A oni si vyberou nějakou politickou. No. Nebo na to vypadalo, ale že jste vydal politickou desku z těch. No to vůbec, tam je 13 písniček a dvě jsou o politice lehce. No. No tak ta galerka není tak lehce, taková těžší trošku, jako zajistka. Ten psychopat je možná ještě ostřejší trošku. A psychopat je možná ještě ostřejší. Ono už ten název galerka a psychopat dávají tušit, že to je jadrný. No, ale další aféra byla, že Landa bude skládat písničku pro Karlovi IV. A tady se z toho půl země zhroutí. Jako kdyby nesměl, že jo? No ne, já nevím, co, proč to všichni prožívají. Já prožívám jiné věci. Vy asi taky třeba v politice, ne? No, to je děsný fakt. To prožívám. A co? No, takové ta vrcholná politika prostě, to je fakt děs. Na co se vám zdá nejděsnější? No tak jakože, jak se ten pán jakoby postaví hlavu a jede tam do té Moskvy prostě s těma těma starýma kámošima to tam, no, oslavit. Já vím. To, no tak. To je fakt děs. Pro nás, co jsme si rudoarmějců trochu užili, je to děs. No ale oni si pak stejně podle té hlavy státu si všichni myslej z těch okolních zemí, že jsme stejný, jako, no, nebudu říkat to zprostý slovo. Tak druhá pravda je, že nezbývá nám někdy, než respektovat tu realitu, jaká je. A druhá věc je, to není nějaký jeseter, to je jeden z nás. Zeman je jeden z nás. Ne. Já s ním nemám nic společného, fakt. No to já taky ne, ale je to český občan, tady si ho lidi vybrali, zvolili v řádných demokratických volbách, stal se prezidentem. A hlavní kritérium, jak jsem si četl pak v toho průzkumu, bylo, že působil, že je hlavně Čech. Já vím. Což splnil? No, to je škoda. Na koho vy byste tak viděl na příštího prezidenta teda? Já si tak jako z té party, jako, kterou tak jakoby člověk má kolem svého bydliště tady v Praze, tak jsem si říkal, sice je hodně mladý, ale prostě možná by to chtělo jakoby se odstřihnout od těch lidí, kteří prožili velkou část svého života v tom totáči. No. Protože prostě
Já jsem tím poznamenaný taky a myslím, že oni taky. Jako. Takže by to chtěl někoho mladšího, no. Když ne mladýho. A mně se líbí ekonom Sedláček. No, ale nevím, jestli ten by byl ochotný. Mluvil jste s ním o tom? Jo, on mi říkal, on hrá, jako, jak to vypustu, vidíme. Takže to děláme teď. Takže to děláme, ale on je teda, já ho mám rád a známe se, ale zase přijde, že, to víte, prezident je něco jako vlajka pro lidi. No státní. Právě. Teď jí máme dost drsnou. No a Sedláček, no teď máme drsnou a Sedláček, nevím, jestli nebude moc kudrnatá vlajka pro lidi. Jo, že si najdou, že lidi, jako někdo řekne, hele, on je kudrnatý, to on je moc mladý a takovej jako, on je takovej liberál, že jo, takovej no, právě. Svobodomyslnej. To je dobrý, jo. Jezdí na kole dokonce a nevím, jestli se to hodí, že jo. Myslím na prezidenta jako... A na jednokolce ještě navrch. Ještě na jednokolce má takový leroupy, jo. Není to prostě... A budou říkat, i když on napsal krásnou knížku, ale budou říkat, že není dost moudrej možná. To, že lidi si pletou moudrý a starý. Jo. No začínám být taky moudrý možná. No, oba. Já taky. No. Ale tak máte Sedláčka. No tak jako debata kandidáta. Musí začít něčím, že jo. No, takže to pouštíme jako do lidí. No tak jo. Že my dva máme kandidáta na prezidenta Sedláčka, kterýho zkušebně pouštíme jo. A uvidíme. Když jsme si teda oba dostali přes držku, jak je jasný, že to vůbec... Že se to nechytlo. Že se to nechytlo. No. No a nějakou alternativu dámu nějakou nemáte? Dámu? No, někdy by bylo dobrý mít taky dámu. Já myslím, že v Česku by to docela mohlo i projít. Máte nějaký návrh? Já? No nemám. Nemám. Já taky ne. Jako těch dobrých političek není za to. A to nemusí politička, stačí, když člověk si je veřejně známá. Nebo... Jako kdo by mně se líbil třeba. No. Já jsem s ním o tom nemluvil a jestli dostanu zítra do držky dvakrát. Tak jasný, že neprošel ani jeden náš kandidát. Ale já nevím, já mám takovou docela úctu k paní Marvanovi. Marvanovi. Hmm. Takže by byla prezidentkou Hana Marvanová. Takže to pouštíme jako další, jo. Ježišmarja. No a teď se chystáte na koncertní turné s tímhle albem? S albem Česko-Slovensko. No a uvažujete o tom někdy, že uděláte nějaký takový revival s Lucí? Revival určitě ne, ale no je to teda, nevím, jestli to je zábavný, ale pro mě, ale my teďka 30. začínáme s mojí kapelou první koncert v Ostrově nad Ohřím. Pozor, vy máte těch kapel trošku dost, že jo? No dvě teďka. Spíš dvě. Nevím. No ale byl Color Band, Jasná páka, teď je... A Lucie, jsou tři. A teď máte no, dvě. A s Lucí a s Color Bandem hrajeme v jeden den na dvou místech. Hrajeme s Lucí. To se nějak vymklo kontrole. Jo. A hrajeme v Mladý Boleslavě s Lucí v sobotu a zároveň v Ostrově nad Ohří s Color Bandem. No. Tak to se jako vybubnujete ten den. To jo. A je to jako ve stejný časy? Ne. Ne. To ne. To mě jediný zajímalo. Odpoledne a večer, takže... Že byste mohli mít alternace časem. No ale tak v tomhle se vám daří, ne? Ještě bych chtěl pozvat i vás, i diváky, 4. do Fóra Karlín tady v Praze, června, a 14. na Špilberek na Hrad. Do Brna. A co tam bude? A tam budeme hrát... Československo? Československo. No a já myslím, tak ono možná bude lepší jste tady, že si dáme něco z toho tady, ne? My bychom vám zahráli písničku Gypsy Love a mám k tomu tady docela vtipnou jakoby historku, jestli chcete. Pojď mě ven s ní. Volal mi kamarád, hele, co to je to? Ten poslední řádek toho textu, to Method Bares Kamav. Já jsem volal jedný kamarádce romský do Jihlavy, já nebudu jmenovat, kdo to byl, a řekl jsem jí tohle z toho a ona řekla, no tak přijď ve čtvrtek. No. No, takže má to takovou hezkou tečku, ta píseň. No a co to znamená? Miluju tě. Ona to ona řekla, tak přijď ve čtvrtek. Tak třeba se znají díl, já nevím. To je taky divná, ne? Ahoj, miluju tě, no tak přijď ve čtvrtek. No je.
Ale teď se prv jsem si uvědomil, to je vinyl, že jo? To je vinyl a je v něm zároveň CDčko. Já až teď jsem si to vlastně uvědomil, jsem na to zvyklý vlastně. Jo. Ale až teď jsem si uvědomil, že už se to asi 30 let nedělá, teď zase se to dělá, že jo? Teď je to móda. No a měl byste k tomu dávat gramofon zároveň. Já taky nemám gramofon. No, to je problém. Já jsem někomu půjčil. Jehlu už si vyvážím sám, jo. Antiskating a tohle. Ale to jsem nezapomněl, ale gramofon už nemám. No nicméně, děkuju vám. A kterou si dáme teda Gypsy Love? Jo. David Koller.